Já ho mám. Jo. Dobrý, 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 ten luk na to funguje nádherně. Prostě musíš to feelit. Pič. Ticho buď. Jsi zase rozjebal s tím wingsuitem. Bacham, ne, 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 pod tebou je... Já vím. Tak ticho. Počkej, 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 neskákej na ně, neskákej na ně. No. Tam jsou další dva, vidíš, teď jsem je označil. Jo. Kurva, to je blbá situace. Říznul si ho? Hele, potřebuji od tebe něco. Přesunout, berem. Jak můžu to tlusťochanej jako na zádech, by mě zajímalo. Žubu. Počkej, hele, potřebuji help, tady jsou dva naraz. Okej, ty máš toho, co sedí. Teda kurva, oba tři... Ne, počkej, ještě třetí jde, tamhle. Jo, dobrý, ty se otočil zády. Tak jo. Můžem? Jo. Pěkný. Bacha, ty ve, tam je někde pes, kurva, u výbušného barelu je pes. Hele, pojď, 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 vezmeme to, tady je žebřík, ne, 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 nech ho bejt zatím. Když to jako prostřelím skrz střechu, já to umím. Jsem jo. Skill, jak svině, vidíš, tam má takovou tu malou dírku, malý dírky jsou nejlepší. Tight spot, baby. Co tak děláš? Počkej, teďko, co jsi mu vykuchnul? No já vím, ale bacha, tě nevidí ten pes, ty. Pojď sem. Tady nějaká cesta dolů. Ticho, já jsem na střeše. Já už tam skladu mrtvoly. Vole! Tak co je, kraješ mojí prdel? Ty vole, ty tě odhalili úplně. Jo? Ne, asi ty vole, ne vole. Rvou tady na mě, když jsem na střeše a nikdo mě ani neviděl, vole. Jak jsi měl kraj, já jsem šel potom tam soustavit. Ty vole, ty jsi mi... Ne, já ti fakt prcám už, vole, neser mě, kurva. Byl v tom stánku. Proč musíš jít první? Říkal jsem ti, ať ho tam necháš, vole, že tě uvidí ten pes. Ne, vole, ty ho jdeš kuknout. Já tam neviděl pes, tam byl vojín a ty jsi ho neviděl. Ty vole, a tak proč tam lezeš, když tam byl? Já myslím, že byl nadhled na tou střechu, že jo, prostě. Ty vole, já jsem na ní ještě ani nebyl, ty vůbec nečekáš na můj signál. Okej. Okay. Vem si tu kuši teď, ale. Tady jí máš, vole, tuhle tu věc si vem, vole. Tak, bysme měli. Moment, já potřebuji ještě šípy. Ty jsi fakt takový kokot, ty vole, to budem furt opakovat kvůli tobě. Debile zasranej, vole. Nikdy neodhalej mě, vole, vždycky to je furt tam, kdy musíš vlít do nějaký posraný díry. Neser, vole, fakt kurva, ale do piči, vole, já to chci dohrát dneska, tuhle mapu. No? Ne, HC. Jako sorry, ale já to zvládnu solo, tuhle mapu. Počkej, neprcej, stůj. Furt. Dělej, naskakuj už, ale. Však jo. No. Tlustej ruskej zmrde, tak. Ohol si radši knír. Přestaň dělat pičoviny. Koukej, teď udělám slide, jak svině. Ježiš. Co děláš? Nějak trošku jsem se, no. Ty vole, prostě ty musíš všechno dělat dřív, než je to potřeba. Ty jsi, vole, předčasná ejakulace, vole, v lidský podobě. Furt, vole, musíš vyskočit dřív, musíš tam vlítnout dřív, než si zkontroluješ perimetr, kurva. Čuráku zasranej. Ale dělej, vole, nemám na tebe celý den, jedem. Tak jsem tady. No, tak ale pohni. Tentokrát to bude takový stealth, kurva, že se z toho posereš. Chápeš to? Jdem pořád tou stejnou cestu, není tady jiná? Ty vole, tohle je nadizajnovaný tak, aby se tam dalo krásně jít touhle, když to neposereš. Když máš aspoň dvouciferný IQ, tak to zvládneš, vole. OK, jsem tady. Co no. Mám dělat, komandére? Hlásím se do služby, píče, nemám žádný to, nemám zatím žádný pokyny. Šklapni, do píči, drž hubu. Se soustředím, kurva. Srešně. Tak, jeden je dole, ten se zápalnýma lahvama bude asi na střeše vpravo. Což je na píču, ale co se dá dělat? Moment, já to musím zkontrolovat. Jo, jsou tam oba. Oba na střeše? Tady. Jo, na týdle, jo, jo, moment, ticho. A kde jsou oba? Tady je tenhle. Pacha, on to udělal o popchůzku, znáš to prostě. Nad náma, ale myslím, kdo je. Na tý střeše nad náma, někdo vždycky je. Nelez tam dřív, než to zjistíš. To je... To si děláš, prdel. Však proč si ho nezabil? Můžeš mi říct, proč to děláš? Nic jsem ho zabil. Můžeš mi fakt říct, proč to kurva děláš? Proč si ho nezabil? Ne. Já jsem ho zabil. Já jsem ho neviděl ze spoda. Rozumíš mi tomu? Říkal jsem ti, nelez tam. Já ho ale zapích to navřed, jsi mě zabít toho dole. To byl tvůj job. Ty vole, ty jsi mi neřekl, ať zapíchnu toho dole. A navíc tě neviděl ten dole, viděl tě ten, na kterého si naběh s mačetou. S mačetou se nabíhá zezadu, ne zepředu, jak posranej mohav, vole, na sebevražedným běhu. Ty nejseš Japonec s bajonetem, vole. Kurva, ty mě tak srž, vole, u týhle mapy, vole. Ty se nedokážeš dostat ani přes začátek, vole.
Furt chci běžet dál, chci běžet, ty jsi jak malý děcko, ty vole. Ty nejseš vůbec trpělivý, vole. Vole, tvé pokyny jsou jako číst nějaký ten čínský skruvený manuál s blbým počítačem. To je zajímavý, já jsem ti ani nedal pokyny, já jsem ti dal jediný pokyn. Nelez na tu spíčenou střechu, když nevíš, kde si tam je nebo ne. Ty si tam vylez a v tu chvíli tě viděl, vole. Dělej, řiď kurva už ale. Okay. Fakt, ty vole, se mi svírá řiďka z tebe. Nech toho už. Teďko, hele víš co, já půjdu sám, já to celý vyčistím sám, neobjížděj to, tohle, co děláš, vole? Tady není jinačí cesta. Ty vole, co mě děláš, vole? Cesta. Co děláš? Říkám ti, že se to má hrát tudyma. No prdaj. Tam tudyma, to jdeš od spoda nahoru. Tam nemáš strategickou převahu, ty vůbec neumíš přemýšlet, máš vůbec kurva mozek mezi hlavou, vole, a svým zasraným, vole, jdi už do piči. Drž hovo, ty čuráku, vole, největší tvůj problém je mezi monitorem a židlí, protože tam sedí jeden velký uslintaný retardek. Jo? Ty čuráku, vole. Pojď kurva už, do prdele, vole, já jsem tak rád, že vole, nakonec toho Syndicate, vole, Assassin's Creed sundali ten co-op, protože hrát ho s tebou, vole, na to bych ti pěkně prcal. Tak. Teď drž hubu a pojď se mnou. Tak. Teďko vylezeš tady nahoru. Jsem úplně zrektil, kámo. Proč tady je spoluhráč byl odhalen? Protože tak mě viděl, no a tak to nic neznamená. No, viděl tě, ale alarmovalo to ostatní? Ne, dobrý, máš štěstí, ty kriple. Tak, teď drž hubu. Vytáhni občas třeba ten spíčenej foťák a dej nějaký intel, ať víme, co je všechno okolo nás, tak ať s tím můžeme počítat. To. Rastafák je dole, tamhle ten cápek je otočený zády, ten je můj. Tak, ten na tom, na tom balkonku. Skáče nahoru! Kriple! Ty vole, jak to, že umí skákat nahoru? Vole, jsou tam ty lana, přežil tam. Ale já nevěděl, že oni to umějí taky. Tedy to jsou skurvený kiráťani, myslíš, že mají dobrý, že drž. Všude? Ty vole. Co je? Zůstaň! Zůstaň tam do piče, nenech se vidět na té střeše. Ducha nahoře, jde nahoru, jde. Já vím, to je v pohodě, já jsem mimo. Ticho, oni věděli, že tam je mrtvola, ale nevěděli nás ještě. Nevěděli, dobrý. Tím jsme v pohodě. Sniper se čumí jak piče. Počkej. Je tam těžko dělat, ty vole. Kde? No dole, vole, ty dva, co jsou jako tady. Sejmi. Máš toho s nožem? Jo. Já mám těžko hodněce, teď! Se nedívám. Ty jsi odpálil tu plynovou bombu, tu. Je to v píči. Neodpálil jsem plynovou bombu, já ho zapích nožem. Jsi takový paranoidní retard, proč jsi nezabil toho nahoře, když jsem ti řekl, děláš? Tak bacha, uhni, já jdu na toho snajpera. Potřebuju přesnou trefu, jinak to netrefím tím lukem a šípem. Já mám snajperku. Snajperka je pro sráče, takhle to tady neděláme. Okay. Ale vidíš, a je doma, tě. Ticho buď. Okay. Já trefím i toho na té střeše, ale musíš, nesmíš do mě drkat. A drž hubu, teď potřebuju prostě nafílit tu střelu. Ticho! Neházej ty spíčený šutry, je tam pes dole, jsi takový kreten. Bacha. No vidíš, je dole. Tak, to máme. Co děláš? Já nevím. Proč lezeš na tu nelez tam! Mám... Co to kurva děláš, vole? Já nevím. Já jsem se zase. Do píči. Hele, jeden je pod náma. Ono se mi prostě z opasku vystřelilo to lano. No jistě, vole, určitě. Vola, hele, bacha, vědí o nás. Pojď tady, tady nikdo není. Pojď za mnou. Za mnou, pojď. Já jsem láň a ty jsi malé laňátko. Kurva. Drž hubu, počkej. Jsou čokli. No ale ty jsou v klecích, ty tě nemusí vůbec zajímat, když tě neuvidějí. Hele, věděj, že jsme tady, ale nevěděj, kde přesně, takže ještě furt to není plný odhalení. Bacha, hnedka tady nad kopcem už jsou. Jeden je down, pojď, musíme to obejít, tady není prostor na manévry takhle u toho kopce. Piča, hele, sem se vejdem. Musíme skočit dolů. Ne, skákej dolů, sem se vejdeš. Bacha, tam hnedka už někdo bude. Takže. Moment, nech mě se podívat. Ne. Co to máš za zbraň? V klidu. Uhni mi. Za náma. Jde. Jo, tak ho sestřel. Mám cápka z brokovnici, ale dělej. Postarej se o něj, máš ho? Ne, co bych. Proč jsi zase odhalil? Ne, on vůbec neví. Ty vole, proč jsi zase odhalil? Hunter, vole. Můžeš mi říct proč? Proč jsi to posral? Neposral. No počkej, dobrý. Drž hubu. V klidu, pojď za mnou, ale. Ty
dobrý, ne, prostě jsi to odhalil ses. Ty jsi to posral, jak jsi na něj naběh zase? I to byl ten lovec, ten co není vidět, vole. Aha, no a ten tě odhalil? Ten s tím lukem, no. No a proč si ho nezabíchnul? Já jsem ho neviděl. Ty vole, do píči, ale to je jedno, dostali jsme se do půlky, vole, celkem stealth, to je docela úspěch na nás. Jdeme to dodělat, protože pak už tě fakt šukám. Ale furt jenom luky, vole, pojď, luky a kuše, to zvládneš. To mě ošlo. Hele, tyhle ty nás nesmí vidět. Mrdat, jdu dolů, baby. Oh yeah! Oni jsou nějaký nahoře. Já skákal na toho těžkého něco minu. Chápeš? Co já to? Udělal skok z 5 metrů a minul jsem ho a spadnu sem na dlažbu. Bože, to je... Nelez k tomu. To je satanovo dílo. Vole, co děláš s minomet? Ty vole, ty jsi nerozuměl tomu Luky a kuše. Fakt ne, jo. Proč jsi tomu nerozuměl? Můžeš mi to vysvětlit? Tak. Ah! Počkej si. Tak si naser, Kyle. Ty krávo. Ty dostávaj rekta, co to sakra. To se mi líbí, ne? Mě to bouchlo u ksichtu. To byla nějaká závada. Dobře, vole. Hajzle jeden, vole, řekl jsem, že nemáš požád minomet, co to je za stel, ty kriple. No jo, tak co se... Tohle není správný použití, vole. Dobře, dobře, dobře. Tak, teď drž hubu, ten zbytek vystřílím. A budu tě krejt. Okej, okay, to mám, hele, já to mám úplně totálně... Já to zvládnu, okej? Okay? Našu pletí. Ti běžej, klidu. Vole, proč máš ten minomet, vole? Nice. To bylo pěkný. Já fakt nechápu, co jsi nerozuměl na stealthu, ty kriple. Ale jsou dole, sejmuje, letí. Ty vole, já tě fakt jdu zabít, tohle není normální, vole. To co není normální, to co tady už děláš, ty kriple jeden, pojď sem, vole. Piči už ale. Já jsem to vybombardoval, kámo. No já vybombarduju tu tvoji hnusnou prdel, vole. Pojď sem, jo, ještě jeden letí, jeden nášup. Počkej, co děláš tady, máš být v akci, vojne. Já ti ukážu, kde je ta správná akce, ty zmrde, vole, pojď sem. To je dezertace. Drž hubu, jo, dezertace, jo. To říká ten, který se tady drží vzadu a není v souboji. Ten píč, já jdu do prdel. Ne, do píči, černá svině. Já letím, čauko. No. Počkej. Tak aspoň ukaž nějaký, vole, 360. Vem si ten minomet. No, skvělý, ty vole, to bylo přistání, úplně mimo, vole, zónu, kde se bojuje. To si to zase za acil, fakt ty vole. Jsi opravdovej, vole. Správný frajer, opravdu. To je ono, sežer si to, děvko. Ty vole, kde je? Jo, on je tady. Oh. To netrefím z tohohle úhlu. On zmizel? Pojď, nech mi ho, já ho mám. Dobré. Tak, hele, spawnuli se ti tady nějaký další dole, postarej se o ně. Já beru tohle. Tohle byla první sniperka, taky poslední. Ty další těžkohoděnec, seřezni ho. Takhle se to dělá, baby. Dávka heroinu, to je ono, správný. Ty vole, proč jezdíš autem, mám se, že to je NMA, když tady děláš kusoviny. Skvělý, úžasný. No, genius, ty vole, svojí generace. Tak to jsem zničil. No, to jsi fakt zničil, vole, bacha. Zase bych já to vyřešil. Fuck yeah! Já myslím, že jsou všichni mrtví. O, ty vole, to snad ne. 1, 2, 3, 4. Kurva, já jsem takový maestro. Moment, já už to mám, to zvládnu v finále. Pojď! Dvouhlavňovej Warfare. Haha! O ne. Na kolik se jich tady spawnulo? Kdybychom to udělali stealth, tak nemáme tenhle problém, víš? Bacha, mám ho. Problém je tady teda. Jsme doma. OK, hotovo. Výborně. Nice. Tak jo, tohle bude pro dnešek všechno, myslím, že jsme to stihli úplně nádherně, stealth jako svině. Příště uděláme další mapu, ale uděláme ji opravdu stealth, jakože tip-top. Každopádně jako vždycky díky moc za sledování téhle série, tohle má jenom 30 minut, ale natočíme nějaký další, pokud tam bude, dejme tomu, řekněme 4000 lajků první části. To zní fair. Vpravo nahoře jako vždycky Far Cry 4 playlist tlačítko, najdete celou základní sérii dohranou plus všechny tyhle kooperační mapy. V popisku pod videem odkaz na herní obchod X-Zone, odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama a i mikiny nově samozřejmě až budou skladem a ještě i v popisku je odkaz na moji facebookovou stránku. Díky moc. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a četáš a stealth bojovník. Drž hubu, nazdar, vole.